Zdravíme Abajc tým. Ahoj kluci, zdravíme kolegy ve zbrani, v rybolovu. Tak jsme se ráno vypravili na doporučení mého kamaráda, ten kulturně řicím, na takovou jednu svazovou vodu. Po příjezdu k vodě to byl taky kačák, nevím, se na tu vodu podíváte, teda kvete, ale prý jsou tady pěkný ryby, pěkný amuři. Tak se nám to teda moc nezamlouvalo, chtěli jsme jít jinam a Radek tady řekl, tak to teda trůfnem, zůstaneme tady. Jsem velice rád, že tu jsem s ním na rybách, je to takový můj pokrevný bratr, který znám od malička, je to vlastně nový člen týmu Abajc. Určitě sobě skrývá velký potenciál, uvidíme teda, ale máme asi pátou rybu na břehu, byl tam jeden pěkný amur, zkoušíme tady naši novou věc, vlastně minulý týden jsme byli na Slovensku, ve firmě Abajc, kde se něco kuchtilo, něco tam vzniklo a vy se máte na co těšit. Je to od řady Legendary, taková famózní kulička, dovoluji si tvrdit, že to bude možná jedna z nejchytlavějších kuliček tady z těch řad Legendary. Tak jo, tak nám ještě teda držte palce a třeba vám nějakou rybku ještě ukážem. My jdem na ně. Čau. Legendary broske. Paráda. Kulička mi dělá velkou radost. Krásná ryba. Tak jo, jdem opustit. Paráda. Tady na Berounce 14-kilový kapr, nádhera. Jeden byl tak 7-kilový, 8-kilový. Radek vytáhl taky tak 7-kilovýho. Tady to je tak 13-14. Jdeme ho zvážit, uvidíme. Na legendární broskev. Parádní kulička. Super práce. Tak jo, jdeme opustit. Už mám krásný double a enzymatik, kram. Mě na legendáry rušku. Sedmý záběr během hodinky a 10 minut. Sedmá ryba. Něco úžasného. Enzymatik šlape. Makáme. Super. Tak jo, jdeme pustit? Ne. Kamaráde? Jsem vytáhl já krásnou tak desítku. Tady máme dalšího šupináčka, tak okolo 12 kg. Tentokrát legendary hruška. Krásná ryba. Kuličky makají. Paráda. Tak jo, jdem ho pustit na rádu. Spokojený. Pustit. Druhý záběr. Ten byl menší. Druhý je docela pěkný. Mám 10 kg. Krásná rybka. Abajc go. Jeden. Tak mi přišel neskutečný záběr na balansku na kraba enzymatik. Přes 17 kg lehce. Šupináč. Ohromnej souboj. 30 minut z dolávačka. Šílený velto do proudu. Rozná makačka. Jdeme opustit.